Ahoj, všechny vás zdravím a vítám u dnešního videa. Já tady mám připravené tyto ingredience a jsou to převážně zbytková nebo zbytkové potraviny a já jsem přemýšlela, co z toho udělat. Nakonec jsem se rozhodla, že si z toho udělám risotto. Takže risotto ze zbytků. To, co doma vlastně v lednici najdete nebo v mrazáku a je potřeba už to sdělat, tak jsem si to připravila na dnešek. Takže tady mám 20 deka kuřecích prsou, která mi zbyla, 20 deka žampionů, které jsem si oloupala, ty mi taky zbyly, ty si nakrájím na slabé proužky, prsa ty si nakrájím na menší kosky. Mám tady jednu střední cibuli, zbylo mi tady 10 deka ajdamu, samozřejmě na postrouhání nebo navrch, na strouhání toho risotta. Připravila jsem si tady hrstku listové petrželky, kterou si tam do toho také přimíchám. Tady mi zůstalo v mrazáku 10 deka hrášku, takže ten je potřeba taky sdělat. A tady mi zůstaly 3 sáčky, krabici, rýže, takže tu si uvařím v osolené vodě podle návodu. No, cibuli tu si nakrájím na drobno, žampiony na proužky, na slabé, kuřecí prsa na menší kostky nebo kostičky. Budu potřebovat sůl, pepř. A připravila jsem si tenhle kořenící přípravek na kuře. Je tam i sůl, takže s tou solí budu zacházet opatrně, eventuálně na konci dosolím. Ale jelikož budu rýži vařit v osolené vodě, tak si myslím, že je možné, že ani sůl nebudu potřebovat. Takže to by bylo pro začátek. No a jdu pracovat. Tak vše mám připraveno, tak si kuřecí maso opepřím, sůl odložím, protože solit budu opravdu až na konci. Přidám si tam ten kořenící přípravek, dám si tam 2 vrchovaté lžičky toho koření, vůbec se toho nebojím, abych měla risotto trošku ochucené. Promíchám si to. Cibuli mám nakrájenou, petrželku nasekanou, žampiony na proužky, jak jsem říkala, a nastrouhala jsem si rovnou i sýr. Na pánev nebo něco vhodného ke smažení si naleji 1 lžíci oleje. Já si to takhle potřu po povrchu. Přihodím kuřecí maso s kořením. A osmažím. Zapáhlé osmažené maso jsem si vyndala stranou. Naliji si 1 lžíci oleje a připravila jsem si plátek másla. Společně s tím olejem nechám rozpustit. Přidám cibuli. A cibuli nechám zpěnit.
nechám ji jenom tak zesklovatět. Dělám to stále na té pánvi, kde jsem smažila ty kousky kuřecího masa. Když mám cibuli spěněnou, vysypu si tam nakrájené žampiony a společně s tou cibulí žampiony osmažím. Trvá to chvilku, já bych tak řekla 3 minutky. Maso, které jsem si osmažila, ty kousky toho kuřecího masa, na prudkém plameni jsem měla ani ne za minutku hotové. Žampiony nechám asi 3 minuty. Když mám žampiony s cibulí osmažené, nasypu si tam 10 deka toho hrášku. Promíchám. Podleji trošku, jenom trošku horkou vodou, aby se mi hrášek udělal, nebo aby se mi uvařil, abych ho měla do toho risotta měkký. Přiklopím a nechám 10 minut lehce provařit. Když mám hrášek z žampiony měkké, přidám si maso, které jsem si dala na stranu. Společně prohřeji. Přisypu si rýži, kterou jsem si uvařila. A promíchám. Podle potřeby osolím. A to je všechno, co s tím budu dělat. Nechám z lehonka jenom prohřát a mám hotovo. Ještě jsem zapomněla na petrželku, kterou jsem si připravila, dala jsem si ji do lednice. Tak si tam ještě nasypu navrch tu petrželku. Myslím si, že i prohřívání stačí, takže vypínám a teď už mám opravdu hotovo. No a tady mám závěrečnou porci risotta, vlastně ze zbytků, který mi zbyly doma. Velmi dobré, chutné. Já jsem si otevřela sklenici nakládaných hub ještě k tomu. Myslím si, že se to k tomu velmi dobře hodí, takže nálev je ve sladkokyselém, nebo nálev je sladkokyselý a velmi se k
tomu hodí. Dál už jsem nesolila, protože jsem to risotto ochutnávala, bylo dostatečně slané, takže už nebylo potřeba. Celková cena, když jsem to propočítala, vlastně to, co mi doma zbylo, tak 4 porce mě vyšly na 84 korun tady toho risotta. Přeji vám k obědu, k večeři dobrou chuť, přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Tak ahoj.